Brambory mu dej. Nejenom vodu. Mňam, mňam, mňam. Stačí, jo? Chceš brambory? Jo, počkej. Já. Jde mu to do nosu. Mňam, mňam, mňam. No, papej. Já papej, ne. No dobrý, no. Dáva trošičku, jo? Mňam, mňam, mňam. Stačí, jo? Jo? A? Další mňam, mňam, jo. No. Ještě Alexina. Chceš? Haló, pane. Pane. Mňam, mňam, mňam. Musí kryt. Pozdě, Mirčo, si přišla.